tak možná stejně jako já nemůžete poznat svoje děti, takže dovolte, abych vám je představila. Letošní rok končí Jakub Bartoniček, Natálka Borušová, Leonka Bittnerová, Kristýnka Dražanová, Lenka Dubnová, Marcelka Fischerová, Michal Poj, Eliška Karajová, Daniel Hrák, Veronika Jichová, Zuzanka Kikušová, Jana Kumberová. Zamyšleně si prohlíží šerpu Mája Kurková, Kristýnka Maková, Tomáš Malý, Tereska Němečková, Danek Nosek, Tomáš Petrovec, Benoše Krédl, Lenka Šrejberová, Míša Sklenička, Pepa Šťastný, Jára Vaculovič a Lukáš Velmer. A nyní mi dovolte, abych devátáky slavnostně ošerpovala a poprosila bych paní ředitelku a paní učitelku třídní z prvního stupně Evu Fencovou, aby mi s tím pomohli.